Dobrý večer, já se jmenuji Tomáš Hradečný. Řeknu vám nejdřív něco o sobě. Tady mě vidíte v doprovodu starších bratrů na fotce z roku 1974, kterou pořídila naše máma, a my jsme ji potom na oplátku v roce 2012 vytvořili podobnou fotografii s lehkým odstupem. A vždycky, když tyhle ty dvě fotografie vidím, tak si uvědomím, co vlastně ta rodina pro mě znamená, že je to taková pomůcka, podle který člověk je nějakým způsobem ukotvený v místě, v čase i v prostoru. A tak jsem se potom zabýval i svým rodokmenem, abych měl co předat svým dospělým synům. A tam mám další jistotu, že tam je 250 římských katolíků a mezi nima jsou dva neznámí otcové a jeden Švéd, ten žlutej. No pak když se přesuneme do Krkonoš, tam máme zase jiný jistoty, že tam jsou desítky generací Němců, který vydupali svoje živobytí ze země s božím požehnáním, a potom jsou tam Češi, který v čele s wrestlerem Ořovským tam jezdili za zábavou anebo se krmili pohádkama o zlým Trautenberkovi. Takže není divu, že na Zlatým návrší potom vznikla mohyla Hanče a Vrbaty a na Emericha Ráta se tak nějak zapomnělo. No ta Vrbatova bouda vznikla pod mohylou v 60. letech. My jsme, když jsme přemýšleli o konceptu a hledali jsme vlastně společnou řeč se správou Národního parku, tak jsme se po několika letech shodli, že vhodnou inspirací budou železobetonové stavby hraničního opevnění, a to byl pro nás vlastně výchozí materiál. Ten koncept spočívá ve věnci z železobetonu, který obemyká boudu ze tří stran. Ten obrázek se měl hejbat, ale nehejbe se, nevadí. A ten věnec v sobě nese vlastně nový funkce a provozní vazby, které té boudě chyběly. Už se hnul výborně. Je to na úrovni suterénu převážně, jak jste poznali. Už to zrychluje. No ten železobeton pro nás byl opravdu důležitý. Chtěli jsme, aby to nebylo formální, takže všichni návštěvníci si ho můžou ošahat nejenom zvenku, ale zejména zevnitř. A tam jsou takovýhle krásný útulný zákoutí. Tohle je zádveří, který je opravdu hodně populární. A v suterénu, tam, když jdou návštěvníci buď do bufetu nebo na toaletu, tak můžou zažít nefalšovanou atmosféru podzemního bunkru se vším všudy, dalo by se říct. Když se koukneme na ten koncept, tak pro mě, já jsem takový kritický ke konceptům, který jsou vytvářený ex post a jsou takovou spíš ilustrací práce architekta, takže já jsem si cením toho, že tady ten koncept je vlastně integrální součástí stavebně konstrukčního řešení, což ten snímek dokazoval. Naproti novům v interiéru jsme se řídili tou původní filozofií boudy, to znamená obyčejného přístřešku před nečasem, kde tomu dominují dlouhé lavice z modřínového dřeva, a vlastně jediným komfortem je ten krb, který vlastně vydává krásné sálavé teplo a 100% nahrazuje klimatizaci, což kdyby jsme věděli, tak nemáme ve sklepě tu jednotku, ale bylo by tam třeba sauna. No. Je zajímavý, že přestože v Krkonoších je pouze 30 slunečních dnů v roce, tak ta terasa je absolutně natřískaná lidma každý den. Tady to dalo hroznou práci Benovi Marklovi vyretušovat, aby tam nikdo nebyl. A druhá zajímavost je, že ve chvíli, kdy tam v letním období jezdí autobusy 4 za hodinu, tak
tak ta obrátka osob se dostane na neuvěřitelných 2500 lidí denně, jo, což je prostě strašlivý. Ale Bouda to zatím vydržela. V zimě je to mnohem příznivější, protože každý se tam dostane takzvaně za svý. Já jsem si vypůjčil od spoluautora návrhu Martina Prokše tyhle dvě zimní fotografie, protože on měl štěstí, že se mu ta obloha rozestoupila na pár minut. Já jsem zatím to štěstí neměl, prostě za těch x let, co je to hotový. To počasí tam dominuje, to je jasná věc. A uvědomila si to i dodavatelská firma, což bude dokumentováno na následujícím videu, který bych s dovolením nechal radši bez komentáře. No je pro nás hodně důležitý, že taková ta vazba u těch uživatelů s autory, takže občas nám někdo pošle nějakou pochvalnou zprávu, někdy vyšperkovanou SMS-kovou fotografií, takže Cyrile, děkuju za tuhletu, ta mě udělala velkou radost. No samozřejmě v letošním roce jsme udělali vrcholový výstup na hřeben střechy, kde majitel si ověřil, že Bouda má skutečně 1400 metrů nad mořem a toho opravňuje k tomuhle vítěznému gestu, takže Martinovi taky děkuju. No a samozřejmě děkuju nejvíc svojí skvělý ženě, která mě podporuje jak v mý kariéře, tak je pro mě inspirací a samozřejmě i tvůrčí spolupracovnící, takže Kláro, díky a vám všem přeju krásný zbytek večera.